Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan docent Radim Valenčík a máme to po telefonu. To znamená, že já ho teď volám. Ano, jsem na telefonu. Dobrý večer, pane docente, já vás vítám na vlnách Svobodného rádia opět po čase. Dobrý večer. Tak a jenom vzkaz pro vás, vážení posluchači. Vzhledem k tomu, že se bavíme s panem docentem Valenčíkem po telefonu, tak pokud budete mít dotazy na pana docenta, tak po SMS-kách na známém čísle studia Beta, tedy na čísle 731 720 756, mám ho tady připravený, takže to ale v druhé části pořadu. Tak, pane docente, dneska jsme se byli svědky, já tomu říkám fraška, ta odvolání té vlády. Mohl byste to trochu komentovat a pak se vrátíme k těm událostem 15. 17. a vůbec těm událostem, kterých jsme byli svědky. No, já jsem zrovna doučil teďka, sice o tom výsledku jsem byl informován už předtím a pustil jsem si počítač a zrovna tady koukám na Facebooku, Martin Komárek velmi vtipně říká, jak to dnes shrnout? Dlouho se vědělo, že se nic nestane, 8 hodin se nic nedělo a nakonec se nic nestalo. Takže to by se tak dalo i říct. On je vtipný, to se o něm všeobecně ví. Já si myslím, že když to shrnu, já jsem to mohl sledovat pouze chvílemi, protože navíc jsme měli ještě dopoledne konferenci vědeckou, kterou jsem vlastně moderoval celou dobu. Takže pro mě to, co se dělo, bylo opravdu okrajové, ale je naprosto nejdůležitější. Oni pořád argumentovali, že trestně stíhaný premiér nemůže být premiérem. To přece není pravda, on byl trestně stíhaný ještě před volbami minulými, které byly víc než před rokem. Jestliže byl poté zvolen, veřejnost je informovaná, tak každý soudný člověk musí respektovat výsledky voleb a toto je naprosto lichý argument. To je argument, který nemá žádnou váhu. Nicméně ten se omílal dokola. Spolu třemi, na které jsem upozorňoval už předtím, které jsem považoval za více relevantní, ale které jsou také liché. Jeden z těch argumentů byl, že nám to dělá ostudu zahraničí. No ne, samozřejmě ostudu zahraničí dělají ti, kteří tam jezdí a Babiše pomlouvají. Pan Štětina, paní Jourová a spol. Ti dělají ostudu. Zahraničí by si to vůbec nevšimlo. Zahraničí by se na to dívalo jako na obyčejnou kauzu uzavřenou závěrečnou zprávou OLAF, která jasně říká, že to je v podstatě v pořádku. Že? Druhý argument, který byl, tak bylo, že věci zašly příliš daleko. No to je zase argument, zloděj volá chytne zloděje. Kdo je dotáhl tak příliš daleko? Kdo se dopustil až úplně perverzního chování? Čeho? A takhle bychom mohli dál. Já si myslím, že si udělal ostudu. Takzvaná demokratická opozice a myslím, že to trochu promanévroval i Okamura, který sice našel určitou legendu pro to, co dělá, co sleduje, ale stejně si myslím, že i pro jeho voliče to bylo příliš komplikované. Měl by se z toho trošinku poučit. Tak to je můj názor. Tak za prvé, pane docente, já se snad mýlím, kdybych se mýlil, tak mě opravte, ale já jsem přesvědčen, že náš právní řád vychází z presumpce neviny, kde se jasně říká, že až do pravomocného odsouzení s nezávislým soudem je potřeba se na vyšetřovaného dívat jako na nevinného. Ale tady právě ten demokratický blok dělá z Andreje Babiše už předem odsouzeného. Takže jak to vidíte vy, tento fakt? No, zase já si myslím, že potřeba případ od případu, že v některých případech, v oblasti některých trestných činů, kdy sice šetření a i právní řízení není ještě ukončeno, je na místě, aby dotyčný politik odstoupil. Ale jsou případy, kdy toto obvinění je vyloženě zmanipulováno a účelové. Já uvedu několik příkladů. Je to příklad bývalého brazilského prezidenta, který tímto způsobem, on by se stal prezidentem, ale bylo mu znemožněno dokonce kandidovat. Tam to bylo naprosto účelové a bylo to zneužití tohoto institutu. Jiný příklad, jestli si pamatujete, já vždycky to jméno zapomenu, ten Levi Strauss, nebo jak se jmenoval,
ten bývalý šéf Evropské centrální banky, ten, aby se nemohl stát francouzským prezidentem, aby tam mohli být nastrčeni v podstatě lehce zmanipulovatelné osobnosti typu Hollanda, později potom dneska Macrona, tak ten byl vyřízen zase s prefabrikovaným obviněním údajného pokusu o znásilnění ze strany nějaké uklízečky a ukázalo se, že to bylo účelové. Já si myslím, že normální společnost se musí umět těm účelovým s prefabrikovaným obviněním bránit a myslím, že to je případ Babiše, ale když už je takové obvinění uděláno a jestliže volby rozhodnou, že veřejnost to hodnotí takto, nemá právo žádný soudní politik stát proti hlasu veřejnosti. Tečka. Další věc, oni mu taky vyčítají únos syna na Krym a tak dále a že zatáhl do své kauzy své děti, ale pane docente, pokud já se pamatuju a znovu se mohu mýlit, nejsem neomylný, tak on, Andrej Babiš, a znova opakují posluchačům, nejsem příznivec Andreje Babiše, spíše naopak, ale respektuji výsledky demokratických voleb. Andrej Babiš nezatáhl do té kauzy své děti, ale zatáhla tam do toho paní Slonková a pan Kubík. On se jenom bránil, on tam nějak dopředu o těch dětech nemluvil. Samozřejmě to bylo jako něco velmi, bych řekl, nepěkného a myslím si, že včera v Událostech, komentářích těch rozšířených doporučuji každému, aby se na to podíval, protože to je něco, co podle mě je bezprecedentní, tak v čase hodinu 14, oni byli 90-minutové, čili těsně po 11. hodině tam byl Kalousek a on doslova řekl, že Babiš tam ty děti zatáhl a že je lidské prase, on použil tato slova, což si myslím, že je mimo jakoukoliv kulturu, ale to jsou ti zoufalci, kteří žádají, aby tady ta moc, které oni slouží, ta současná globální moc, aby prodemonstrovala svoji sílu, protože zjišťují, že ztrácejí svoji pozici, že lidem dochází, o co jde, a oni jsou zoufali ze ztráty svých pozic a teď chcou, aby někdo zasáhl. A až do toho, že házejí kytice do popelnic, používají takovéto výroky, prostě mravím, evidentně zhrubli, když to řeknu takto. Pane docente, ale kdo nevěří, ať se podívá na ty události, komentáře, včerejší, tedy čtvrteční, ať si najde hodinu 14 po začátku vysílání a podívá se na ten výrok, v jakou dikci a opakovaně ho tam Kalousek přednesl. Ono už jsme tohleto zažili i v něco podobného, co se teď děje vůči Andreji Babišovi, tak jsme zažili už přece před nějakým časem vůči premiérovi Jiřímu Paroubkovi, který byl obviněn dokonce z daleko horšího přečinu a to bylo z nějakého pedofilního znásilnění a tak dále. Zpráva. Přesně tak. A nehledě na to, že potom se objevila takzvaná, to byla Kubiceho zpráva, Paroubek sam díky tomu přišel o nějaké hlasy určitě, protože lidé věří televizi a bylo to účelové, pak se to ukázalo u soudu, byl očištěn, ale volby nevyhrál. Takže tam já tomu říkám, nedemokratická opozice zvítězila. Tady se snažili o něco podobného. Nejdřív se snažili dvakrát na náměstích vyřvat si, aby byly zrušeny výsledky demokratických voleb. Jak se díváte na ten, bylo to 15. a 17. listopadu, jak se díváte na tento čin, kdy to bylo předem naplánované, připravené, protože tam byly krabice, kartonové krabice s natištěnými těmi demise, které se rozdávaly a tak dále. Tak jak se díváte na tento fakt, že se nechají někteří lidé takhle, buď byli zaplacení, jak se taky objevila nějaká informace od jakéhosi pana Fuchse, jestli to je hoax, nebo jestli je to pravda, nevím. Nicméně to bylo připravené. Jak se na to díváte vy z pozice analytika? No já bych začal malinko trošinku šířej. Ano, ano. To je vůbec i posunutí to, co si vlastně s tím 17. listopadem připomínáme. A teďka mám na mysli nejen to, že
se připomíná i ten listopad z toho roku 39, což tentokrát je bylo připomenuto poměrně adekvátně a připomíná se to přes tu hlávkovou kolej, čili tam je to dobré, že se nezapomíná na ten původní svátek. Ale my si ho připomínáme podle mě trošinku chybně a chybný způsob připomenutí potom vede k tomu, čemu dochází. Vždycky, když se v našich dějinách posunulo něco k lepšímu, a já tvrdím, že listopad 89 byl posunem k lepšímu, tak vždycky je to spojeno založeno na tom, že dochází ke spojení národa proti reprezentantům cizí moci. A takhle vlastně vzniká československá státnost novodobá, takhle probíhali rok 68 a takhle probíhali rok 89. Tam se národ sjednotil proti reprezentantům cizí moci, která byla tehdy napojena na Moskvu. A to sjednocení, já si to velmi dobře pamatuju, tam na většinu těch akcí od samého začátku nebo ještě předtím chodili komunisté dokonce ve větším procentuálně počtu, než byly jejich procento v obyvatelstvu. Já tam potkával sami známe. Já vím, jaká byla situace, jak se diskutovalo na nejrůznějších pohonech, včetně stranických. Ta společnost už toho měla dost, sjednotila se a podařilo se jí to. Nebylo to samozřejmě, že do toho samotného průběhu se snažili infiltrovat různé cizí vlivy a manipulovat ho ve svém směru, ale základem byl ten spontánní jednotný odpor národa a takhle bychom si toto výročí měli připomínat. Ne, že to bylo jedni proti druhým, ne, to byl jednotný národ proti kolaborantům, tečka. No právě a teďka se v podstatě, já tomu říkám, že byl ten svátek zneužit a byl zneužit lidmi, manipulát. On se už dokonce George Sereš dal slyšet, vytahoval se s tím, že zasahoval do dějin mnoha národů a podařilo se mu otočit kola dějin na druhou stranu. Tady z toho, co se dělo 15. listopadu, protože to nebylo jenom proti Babišovi, to bylo i proti prezidentu Zemanovi, stejně tak jako toho 17., tak nepřipadá vám to, mně to aspoň tak připadalo, že tady ten demokratický blok, který tam byl v čele, samozřejmě, se snaží, jak jste říkal, že se snaží opět dostat k moci, takže se snaží v podstatě zrušit výsledky voleb? No, samozřejmě, že tady je snaha prostě, že demokracii uznáváme jenom pokud vítězíme a když voliči rozhodnou jinak, tak se snažíme tu demokracii zhodnit, no, tak to jsou ti skuteční demokraté, co k tomu dodat. Ale pokud se ještě vrátíme k tomu listopadu, no, tak samozřejmě, že když se to výročí pojme jinak, no, tak potom najednou ho kolaboranti z cizí moci prezentují jako svoje výročí. No, tak byl to pokus si tohle výročí zprivatizovat, což se tak dneska děje i v dalších věcech, ale to vypadalo jenom opticky přes i aktivitu, kterou vyvinula televize. Tam ten listopad se připomínal i na řadě dalších fór. Já jsem byl například v jazzové sekci na akci, kterou zorganizovala Lenka Procházková, přišel tam i režisér Troška, vystřídalo se tam za ten den více než stovka osob, kteří kvalifikovaně diskutovali o současných problémech a jestli je něco důležitého, tak ne dělat nějaký nátlakový akce vůči výsledkům demokratických voleb, ale je potřeba se bavit spíše o tom, co je příčinou současných problémů a jak je řešit. To je dneska základní. A těch akcí, pokud jsem byl informován, tak proběhlo více nezávisle na sobě, takže ti, kteří chtěli, tak si připomenuli ten listopad ve smyslu jeho odkazu a důstojně. Co je ještě zajímavé, já jsem se koukal na internetu, na další velká města a nikde kromě Prahy tam nebylo tolik lidí v těch demonstracích, například v Brně tam bylo, já jsem to odhadoval tak maximálně na stovku, tak čím je Praha tak specifická, pane docente? Ale tak já si myslím, že ty účasti jsou do značné míry organizované. Tady je potřeba vzít celou tu historii demonstrací. Původně oni nabírali na síle a když se zjistilo, že ani 150 tisíc lidí v ulicích neovlivní nic, tak lidé začali být unavení a začali hledat jiné cesty
odporu vůči tomu, co se děje, a jiné základny pro své názorové sjednocování. Protože proč vyvíjet obrovské úsilí tím, že organizujeme nějakou účast v ulici, když tu ulici ta moc nebere vážně. No a teďka někdo toto pole se snaží využít, v podmínkách, kdy je možné tento prostor, který se uvolnil, tak poměrně snadno zafinancovat venku a vytvořit to zdání. Nemusíte se o svoji budoucnost snažit tím, že budete něco umět, ale stačí, když budete ve vhodnou chvíli řvát, jo, a nabídnout to určité části populace, která to vezme za své. To si myslím, že s tím musíme počítat, ale já si nemyslím, že by tyto akce měly do budoucna nějaký větší význam, protože tím se nepřipojuje ta základní masa veřejnosti. Ano, ano, lidé normální. Takhle já jsem viděl zase na toho 15. listopadu i 17. jsem viděl v té televizi, nebo respektive na internetu, já televizi nepouštím, ale na internetu, že tam byli i lidé, kteří tam jakoby okouměli. Oni se přišli podívat na to, co se děje. Něco se dělo, tak se šli podívat. A to jim dělalo tu masu. Ale zásadní otázka na vás. Jaký hlavní podle vás důvod byl, že se tak vehementně za pomocí té globální moci snažili ti demokratičtí v uvozovkách politici typu Kalouska a spol snažili svrhnout tuto vládu? Co zatím bylo? Tam zatím nebyl, podle mého názoru, pouze snaha převzít moc a zase dělat to, co se tady dělalo, Drábkoviny a podobné hrůzostrašnosti a strašné věci. Ale co podle vás tam bylo? Já si domnívám, že takovým spouštěčem, samozřejmě bylo to výročí, to je celkem jasné, ale krátce předtím se jednalo na energetickém úřadu vlády o modernizaci elektrárny, jaderné elektrárny Dukovany, a podle informací pan premiér Babiš dává přednost před zahraničními firmami této modernizaci za velké peníze české firmě, která by měla subdodavatele různé. Není zatím, ale hned na to tady byl jak na koni ministr energetiky Spojených států, pan Perry. Nemá to tuto souvislost, když to také časově srovnáme? No, tam to má víc souvislostí tady těchto, i na tom čtení, které dokonale ovládá Erich Best té reality, že všechno je zájem finančních lobby, které přes určité osoby mezi sebou soupeří, tak něco je. Já se domnívám, že ten hlavní ale atak proti Babišovi je vyvolán něčím jiným. Konec konců Babiš také hraje určitou roli určitého slouhy určitých sil napojených na současnou globální moc. On nejde do konfrontace s nimi, proto třeba on nemohl se opřít o SPD z určitých důvodů, proto musel za každou cenu, i když mu to asi dělalo problémy, najít nějaké společné řešení ze. Proto také, když včera byl v televizi, tak několikrát tu kauzu připomenul, jo? Že tehdy sloužil věrně těm, kterým se chce, aby jim bylo slouženo. Ano. Čili jednak v něm Kalousek vidí také konkurenta a bojí se, že tu jeho kliku, že ta se může stát nepotřebnou. To je jedna z těch her, které se hrají. Jak řekl jeden můj kamaráda a můj chytrý doktorant, kterého jsem měl a už který úspěšně skončil, on říká, víš, když kočka chytá myš, to není hra kočky a myši. To je hra těch dvou myší, kterou ta kočka chytí a kterou ta kočka nechytí. To je hra mezi těma myšima, která dopadne líp a která dopadne hůř. Yeah. Čili v tomto smyslu hra Kalousek Babiš je hra mezi těma dvěma myšima v určité kočce, čili globální moci, která stanovuje ta pravidla. Tak to je jeden aspekt toho čtení. A druhý aspekt, který říká, proč Babišovi se drží preference a mohou mu i vzrůst. Proč se Babiš by nemusel bát nových voleb? Proč vyšly preference poměrně nominované agentury právě dneska zrovna tak, jak vyšly? Tak to je daná tím, že Babiš si v určitou chvíli uvědomil, že nemůže ignorovat vývoj názoru veřejnosti, že se o něho musí opřít, protože jakmile by ztratil tu volební podporu, tak si ho namažou na chleba.
A naopak ta veřejnost pocítila v tom Babišovi, kterého také nemá zase nějak zvlášť ráda, uči kterému má také určité výhrady, kterému také neúplně 100% věří, ale v ní vidí jen toho, nad kým má určitou moc, tím, že nad ním drží ochranou ruku svoji podporou. A tohoto postu se ta veřejnost, která se stává u nás stále zkušenější, která opravdu velmi to vědomí té veřejnosti velmi rychle dozrává, tak tohoto postu se nechce vzdát. To je to tajemství ty Babišovy síly. A to je to, co, pardon, a to je to, co Kalouska spolu uvádí do naprosté nepříčetnosti. Právě tento moment. Já bych řekl, že oni v podstatě, pan Sobotka, tím odvoláním ho tehdy z funkce ministra financí, a teď, co dělá ten demokratický blok v uvozovkách, musím pořád říkat, tak oni fakticky Babišovi nahrávají. Protože český národ vždycky, a já to říkám opakovaně tady v rádiu, vždycky nahrává tomu, komu je ubližováno. Vždycky je na té straně toho ubližovaného. No a Andrej Babiš se tváří jak pytlík neštěstí a říká, vidíte, já chci pracovat a oni mi házejí klacky pod nohy a vytahují na mě všechna svinstva, já nevím, co ještě. A ty preference bych řekl, že mu ještě narostou. Proto si taky dneska mohl dovolit v té sněmovně říct, že proč tedy ten demokratický blok, ať když se ho chtějí zbavit, tak ať ho porazí ve volbách, no protože ví, že mu rostou preference. No samozřejmě, no, ale to, co opravdu nejvíce na Babišovi irituje, takže Babiš se stal částečně, já neříkám úplně, já nedokážu odhadnout, jak se to bude vyvíjet dál, to neví ani Babiš dneska, jo, to záleží na spoustě jiných faktorů, ale Babiš se částečně stal závislý na podpoře veřejnosti, která dosáhla poměrně vysoké míry pochopení toho, o co jde. A toto právě Kalouská spolivádí do nepříčetnosti. Toto jim nejvíce vadí. Ano. Další taková věc, ta třeba, která strašlivě vadí Pirátům, že byli úplně dopěla rozžavení, tak bylo prohlášení Andreje Babiše, že po prozkoumání globálních paktů se nehodlá tyto globální pakty o migraci a o uprchlících podepsat, protože by byly nevýhodné pro republiku. A to, jak známo, jsou velkými podporovateli migrace a infiltrace islámu k nám, sem jsou Piráti. Proto taky Piráti patřili v té sněmovně k největším kritikům Andreje Babiše. Nemá to i tento podtext, pane docente? No to já jsem naznačil, když jsem říkal, že to má čtení nejenom přes ten Temelín, respektive i Dukovaný, ale že tam hraje i roli právě tento aspekt té legislativy, respektive těch mezinárodních smluv týkajících se migrace, čili to tam určitě hraje také roli. A i to bylo určitým způsobem načasováno právě pokud se týká vzniku celé té kauzy. Na druhou stranu jste se zmínil, že pro Babiše by bylo bývalo hned po volbách jednodušší se spojit se SPD. Konec konců několik předních politologů říkali, že koalice ANO, SPD za tiché podpory KSČM by byla stabilní koalicí, která by mohla vládnout bez jakýchkoliv otřesů. Nicméně po telefonátu s Angelou Merkelovou Babiš chcačky nechcačky, abych tak řekl, tuto spolupráci musel odmítnout a musel sáhnout po vyděračské ČSSD. Ale ptám se, v současné době se křeslo kancléřky Merkelové v Německu velice, velice kývá. Není to náznak toho, že by se mohly měnit ty geopolitické síly v Evropě trochu jiným směrem než doposud? No, já si myslím, že samotný odchod frau Merkel tady nebude tou zásadní změnou. Oni místo ní najedou jiného toho velkého slouhu. Jak já říkám, jsou slouhové a slouhové slouhu. Merkel je tím slouhou té globální moci a její odchod může vyvolat řadu
i dramatičtějších procesů, jak v Německu, tak v celé Evropské unii, ale ještě nemění zásadním způsobem konstelaci síl. Babiš, pokud bude chtít pokračovat v jízdě na tygru, a on sedl na tygra, že to se sobě toho tygra slízá, tak bude muset být i nadále opatrný. Proto také jsem říkal, že já si myslím, že Okamura neúplně přesně vyhodnotil své možnosti. Prostě jsou určité limity, je to i otázka určitých domluv a že vnucovat se do vlády tímhle způsobem nemělo šanci. No. No, uvidíme, jak to všechno dopadne, protože už jsem zaslechl, takhle, musí se číst mezi řádky, my z toho minulého režimu to umíme. Já jsem nedávno četl, že Andrej Babiš potom vyslovení se ústředního pražského výboru ČSSD, který řekl na jednu stranu, odejdeme ze sálu, nebudeme hlasovat ani pro vládu, ani proti vládě, tímž prakticky tu vládu podrželi, protože samozřejmě nemohli ty opoziční strany, bylo jich 92 těch poslanců, to nemohli dosáhnout. Ale na druhou stranu oni zase se vyslovili proti tomu, že je premiérem Andrej Babiš. A následně po tomto jednání, prý z časových důvodů, Andrej Babiš zrušil koaliční jednání s ČSSD. A já se ptám, není to náznak toho, že Andrejovi Babišovi už došla trpělivost s tím neustálým útočením ČSSD na svoji osobu? No tak samozřejmě, ale znova říkám, on momentálně je na sociální demokracii z hlediska toho vnějšího čtení hodně závislý. Pokud se něco stane, co by tu závislost změnilo, tak to nebude mít podobu od takového velmi připraveného střídání pro Merkel, bude to mít spíše podobu určitých turbulencí v celkově v zemích Evropské unie. Velmi složitá situace je dneska v Itálii třeba. A z toho tohleka dlouhodobě pro nás je strašně důležité, abychom co nejvíce přispívali k emancipaci toho středounijního prostoru, jak jsme si to řekli vícekrát, protože to nás více posiluje než nějaké konjunkturální výkyvy týkající se toho, co se odehraje v nějakých těch nejvyšších postech Evropské unie, kde jeden nošťák bude střídaný druhým. Ta demonstrace, to na tom jsme se shodli, že byla v podstatě placená a bylo to vidět na připravených těch cedulích demise, to byly krabice v kartonové, které tam byly přiveženy a rozdávali to a tak dále. Ale nebyla tam snaha opakování podobného Majdánu v Bratislavě, kde po vraždě toho Kuciaka, toho novináře Kuciaka, to vedlo až k odstoupení premiéra a v podstatě k odstoupení několika ministrů a policejního ředitele a tak dále a nahrazení tvrdého odpůrce migrace Fica vstřícnějším Pellegrinim. A už jsem se dočetl nedávno, že první migranty Slovensko přijímá. S tím samozřejmě, že jich se jedná, já nevím, o menší část, ale je to taková první vlašťovka, jak píše Petr Hampl, prolomení hradeb. A jestliže platí, a oni platí ženské konvence o oscilování rodin, no tak za chvilku jich tam mají plno. Nemyslíte si, že podobná snaha, jak to dopadlo v Bratislavě, se dělá i tady na těch náměstích? Ano, tak já jsem to napsal hnedka v prvním komentáři, když začala ta aféra kolem toho materiálu, co odvysílali Slonková s Kubikem, tak jsem to nazval, že to je prostě rukopis kauzy Kuciak. Ano, ano, přesně tak. Ten byl taky tak naplánovaný. Abychom se vrátili k té kauze pana Andreje Babiše mladšího, četl jsem, že právník, protože Andrej Babiš mladší, kromě slovenského, má švýcarské státní občanství, stejně jako jeho matka. A Švýcarsko se cítí být v podstatě ohroženo tím, že tam byli ze strany těch našich dvou redaktorů nebo reportérů
novinářů nedodržené švýcarské nebo porušené švýcarské zákony a bylo podáno na oba dva novináře trestní oznámení, protože nahrávali a zveřejnili rozhovor s Andrejem Babišem mladším s ukrytou tajnou kamerou bez jeho souhlasu v brýlích. A podle komentářů, co jsem dneska četl, tak tam v takových případech může hrozit dokonce i trest odnětí svobody na 2 roky. Myslíte si, že ta švýcarská justice má natolik silné páky, aby tyto dva, já to říkám hyenistické, novináře dostala do Švýcarska k soudu vůbec? No tak myslím si, že s tím budou mít určité problémy. Každopádně ta byla neetická. Já jenom jsem říkal, že by bylo velmi dobré, kdyby Česká televize, která ten záznam nepochybně má, odvysílala celý nesestříhaný záznam toho rozhovoru. Ano. To si myslím, že by úplně stačilo. Víte, někdy ten názor, který si vytvoří lidé, je důležitější než nějaký soudní postih. Ale já na jejich místě bych opravdu do Švýcarska už nejezdil. Oni mají, pokud já mám správné informace, tak oni mají dokonce zakázaný vstup nejen do Švýcarska, ale i do Německa. Tak. No, je to možné, je to možné. Ta reportáž byla podle mě něčím, co jestli něco nám udělal ostudu v zahraničí, tak je to právě ta reportáž. Přesně vůbec tak. Vůbec tomuto se může zpronevěřit veřejnoprávní médium. Prostě to svědčí o tom, že jsme dost zranitelnou zemí, že ten tlak globální moci na nás je přes určité lidi, dojde až hodně daleko a to nám dělá tu ostudu v zahraničí víc než cokoliv jiného. Nejhorší na tom bylo, a to se zase ptám na váš názor, že ten materiál byl minimálně měsíc, možná měsíc a půl starý a že byl načasován právě těsně před ten 17. listopad, kdy byla naplánována ta demonstrace proti Babišovi a proti Milošovi Zemanovi, ale k Milošovi Zemanovi se dostaneme ještě, tak co říkáte na tento fakt, že to ta Solonková s tím Kubíkem takhle přesně pozdrželi a vyjeli s tím tak, jak to situace vyžadovala těsně před tím 17. listopadem? No tak samozřejmě, že ta hra byla připravená, to jako byla koordinovaná, načasovaná, propojená s určitými zájmovými lobby, to jako všechny ty parametry, tady takové to připravené, jak se má. Tak teď se vrátíme k zabředneme k prezidentu Zemanovi. Prezident Zeman, už když vylezly první informace o tom v tiskové konference, že se ta opozice bude pokoušet vyslovit vládě nedůvěru, tak prezident Zeman na tiskovce dal jasně najevo těm opozičním stranám, že pokud by ta vláda, když to nebylo předpokládáno, padla, že by sehnali těch 101 hlasů, takže on stejně pověří okamžitě Andreje Babiše složením další vlády. On tím v podstatě dal najevo těmhletěm pučistům, že ten jejich puč nemá šanci uspět a i kdyby byl býval uspěl, takže Andreje Babiše se nezbaví. Nepřipadalo vám to jako jasné vyložení karet na stůl, že Miloš Zeman spojil v současné době tuto zem s Andrejem Babišem a přesto nejede vlak? No samozřejmě, já jsem k tomu napsal takovou kratičkou úvahu dneska na svém blogu, kde jsem říkal, že kdyby se to hnalo do krajnosti, tak by možná dokázali zlomit několik poslanců křížmo mezi těmi stranami, které deklarovali, že budou hlasovat na podporu Babiše buď přímo nebo nepřímo, ta sociální demokracie, tak by možná našli ty poslance, kteří jsou natolik vydíratelní, že by je zlomila ta současná moc, ale ono by se to mohlo vymstit, protože by to strašně udělalo mnohem čitelnější to fungování těch mechanismů. Tak to byl jeden z faktorů, který tomu bránil. Druhý faktor byl, že ty páky vydíratelnosti mají ta druhá strana, a to není jenom Babiš, no, to je v té geopolitické hře, to je složitější.
ale hlavně, a napsal jsem tam doslova situaci, která nastala, předpověděl Zeman, proto preventivně oznámil, co udělá v případě, pokud by se mechanismy současné globální moci takto zviditelnili. Čili tím vlastně ani neumožnil, aby se to hnalo až do úplné krajnosti. Další věc, která by mě zajímala, teď se to netýká té vlády, ale mě to teda zarazilo. Prezident Miloš Zeman v jeho tým potvrdil, že prezident stojí za misemi našich vojáků v zahraničí a navíc, že je bude podporovat, pokud k ním nějakým dalším dojde. Jak se na tohle díváte? Mě to teda dosti překvapilo. Podle mě to bylo součástí nějakých neformálních dohod, které byly uzavřeny v zákulisí a on podle mě se rozhodl prostě tohoto prohlášení udělat. To je něco podobné, jako když Babiš se připomínal s tím, což byla asi jeho největší chyba, ale je to ta úlitba Bohům s tím, že se připomínal, že v kauze Novičok prostě vyhostil ty ruské diplomaty. To byla součást určitých dohod a takového toho politického vyjednávání v zákulisí. Jistě. Další věc. Pan předseda ČSSD Hamáček prohlásil, že kdyby se našlo ve sněmovně 105 poslanců, tak mohou, který by chtěli rozpustit sněmovnu, tam je potřeba ústavní většiny, takže sociální demokracie je připravena přidat svých 15 hlasů, aby se rozpuštěla sněmovna a byly předčasné volby, kterých podle pana Hamáčka se sociální demokracie nebojí. Jak se díváte, pane docente, na tato jeho slova? No, tady musím říct, že si tímto mě trošinku šplhl, protože on věděl, že si to ty ostatní strany nemohou dovolit. Ona si to nemůže dovolit ani ta sociální demokracie. Ale on tím podle mě trošku přece jenom zabodoval v té složité situaci, ve které sociální demokracie je, že ona je v podstatě politickou zombií jako strana, ale tady to, co byl chytrý tah, dokonce Hamáček rozeslal dopis všem členům strany, já jsem ho dostal také, kde to vysvětluje, je to taková trochu švejkovina. On prostě věděl, že tomu hlasování nedojde, ano, jo? Ano. Ale mohl udělat tohle gesto, na kterém nemohl ztratit. Ten odchod samozřejmě nese určité prvky oportunismu, vysvětluje se obtížně, ale ta sociální demokracie snad udělala v tomto případě to, co mohla, protože možná, že by Hamáček klidně hlasoval i za důvěru Babišovy vlády, bylo by to pro něho nejjednodušší, ale nebyl si jistý, co mohou dělat ostatní a takhle vlastně odvedl ze sálu a byl klid. A na druhou stranu všichni poslanci KSČM vládu podpořili. A to nejsou ve vládě, to jsou jenom tichá podpora. Tak co říkáte na tento jejich akt? On už to konec konců jejich předseda Vojtěch Filip anoncoval, že vládu Andreje Babiše podpoří. No tak podpořil vlastně tu podporu lidí Babiše. Jo? Jít proti této rostoucí podpoře lidí Babiše, tak by si podřezávala KSČM větev sama pod sebou. V podstatě nic jiného nezbylo. Teď bych se vrátil ještě k té sociální demokracii, já se omlouvám, já jsem to prvé nepoložil, tu otázku. Kdy v případě, já vím, a on to pan Hamáček moc dobře věděl, že 105 poslanců se tam nenajde, který by chtěli rozpustit sněmovnu, protože kapři si svůj rybník nevypustí, ale kdyby přece jenom pánbu nebyl doma, stalo se to a ta sněmovna byla rozpuštěna, tak přece, vy jste to řekl správně, je to zombí, ta strana, on si musel být vědom toho, že to je nesmysl, toto, že to bylo jenom gesto politické, protože v těch volbách, kdyby byly předčasné volby, tak se obávám, že 5% je nad možností současné sociální demokracie. No to samozřejmě, to on ví, ale on, když tady tohle řekl, tak musel mít takovou radost, jako když se hraje Černý Petra, vám se podaří toho Černého Petra šoupnout do ruky tomu druhému. Jasný, ano. Myslíte si, že tato vládní koalice
za podpory KSČM vydrží až do konce tohoto volebního období, anebo že se tady budou podobné excesy opakovat a že tady ty turbulence politické budou neustále probíhat po celé toto volební období? To záleží na spoustě věcí. Jak se bude vyvíjet situace v zemích, které jsou nejblíž k nám, protože je to důležité, jakou hru až může hrát vrcholný činitel, ať už prezident nebo premiér té či oné vlády. Bude to důležité i z hlediska toho, jak bude sloužit našemu panu prezidentovi zdraví, ale také zda máme v těch dalších prezidentských volbách nějakou rozumnou alternativu, já bych o nějaké věděl. Záleží to na tom, jak bude docházet k politickým turbulencím, zejména v zemích EU na západ od nás. Závisí to na tom, jak se bude vyvíjet situace na finančních trzích. Čili dneska je ve hře strašně moc faktorů a tak jednoduše přímočáře prognozovat opravdu nejde, podle mě. Teď se vrátíme trošičku, nebo ne, vrátíme, zabrousíme do té geopolitiky. Itálie sestavila rozpočet na příští rok a Evropská unie jim ho vrátila s tím, že se jí to nelíbí a že ho musí přepracovat, protože překračuje povolenou procento HDP zadluženost. Matteo Salvini odvětil za prvé, že to je prorůstový rozpočet, že nejdřív se musí do té ekonomiky nalít nějaké peníze, aby se znova rozeběhla ekonomika, protože v Itálii je dost velká nezaměstnanost a není to tam dobré. A načež Evropská unie jim pohrozila sankcemi, že pokud ten nepředělají podle jejich notiček, takže dostanou opakovaně sankce 80 miliard euro. Načež Salvini prohlásil, že takových dopisů do Vánoc, na to měli čas, že do Vánoc takových dopisů může pan Juncker posílat, kolik chce, že na ně brát nebude zetel. Moje otázka zní, nebude to nakonec Itálie, která první opustí eurozónu a možná i Evropskou unii? No, já jsem shodou okolností byl v Itálii na univerzitní půdě v rámci programu Erasmus právě v době, kdy se tam diskutovalo. Oni jsou opravdu rozhodnutí podpořit prorůstovost, protože si uvědomují, že jakmile by šli na to, co po ní chce Evropská unie, tak to bude země, která už se nikdy nezvedne. Pro ně je to osudová záležitost. Ano. A samozřejmě, že tu kostečku, která uvolní pád celého domína, může sehrát Itálie, může to sehrát jakkoliv další země. Ty vztahy jsou celkově velmi napnuté. A napnuté jsou třeba i uvnitř Německa. To není jenom mezi zeměmi v Evropské unii. Proto také jsem řekl, že to, jak se bude vyvíjet u nás ta situace, pokud jde o třeba Babišovu vládu, tak závisí na tom, co se bude dít v zemích, jak blízko kolem nás, tak i dále od nás. Třeba v Itálii, myslím, že jsem tam tenhle příklad přímo uvedl. Ale spolehat na to, že třeba teďka právě v Itálii se bojuje o Česko, takhle jednoduše bych to neviděl. Oni se dají trošku takovými různými manipulacemi, zejména to obrovskou moci, který má ten bankovní systém, ty problémy přesouvat z jedné země do druhé. To jsme viděli jasně na Řecku, které v podstatě bylo řízeně těmi bankéři dohnáno do bankrotu, že dokonce už musí prodávat své vlastní území, například prodali Číně největší přístav řecký Pireus. Teď z ty ohromné zisky, které z něj plynou, tak nejdou do toho řeckého rozpočtu, ale jdou do kapes čínských oligarchů. Zeptám se ještě jinak. Jak to vypadá podle vašeho názoru s Polskem, kterému hrozí? Poláci teď udělali velmi vstřícný krok vůči Evropské unii, která jim hrozila, že jim seberou právo veta v Radě Evropy, nebo hlasování, právo hlasování v Radě Evropy, kde hlasují ministerští předsedové jednotlivých členských zemí.
pokud neudělají něco s tím odvoláním těch soudců. Oni odvolali, Poláci, odvolali soudce, které považovali za skorumpované, za proevropsky orientované a tak dále. A nyní si polský sejm narychlo na mimořádném zasedání odhlasoval, že tito soudci budou omilostnění, abych tak řekl, a budou moct zaujmout opět své pozice. Znamená to, že Poláci dostali strach z Evropské unie? No tak je čas konflikty hrotit, je čas konflikty změkčovat. Ta, jak už jsem řekl, ta hra je složitější. Žádná země sama o sobě to nevytahne. Vidíte, jak se dostalo do té evropské politiky třeba ten problém toho Brexitu, který se dá vyřešit velmi jednoduše, a místo toho se z toho udělalo obnovení toho hesla Gottstraf England, jo? Všechny historické atavizmy začaly znovu působit a Evropská unie místo toho, aby řešila tu otázku nějakým způsobem efektivním, tak se rozhodla řešit otázku prestižního potrestání. To je si samozřejmě každá země také vědomá. A ve skutečnosti to vlastně jenom vede k tomu, že ty problémy doutnají a hrozí, že vybuchnou v potom už ve hodně nekontrolovatelné podobě, z čehož bych já radost neměl, protože rád cestuji po celé Evropě a všechny ty země, o kterých byla řeč, ať už je to Polsko, Itálie, Španělsko, tak mám rád, rád do nich cestuji už kvůli přírodě, kterou mají. A ta politika, kterou dělá současné vedení Evropské unie, je podle mě velmi krátkozraká. Co říkáte tomu, že stále víc a víc zemí odmítá přistoupit ke podepsání globálních paktů? Oni jsou dva. A je to pakt o imigrantech a o uprchlících, kde tam je nějaký rozdíl. A co se strašně nelíbí panu Junckerovi, a v podstatě nelíbí se to ani představitelům současného OSN. Zeptám se, má ještě vůbec smysl, jenom podotýkám, tento pakt, kompaktní pakty, které se týkají jenom Evropy, tak ratifikovalo 169 států mimo států Evropy. To znamená, o nás, o Evropanech, rozhodovali neevropané. A teď k tomu evropské státy se jasně vyjadřují a už jich je víc a víc neustále, které to odmítají. Dokonce jsem už zaznamenal, že jsou i v Německu samotném, jsou hlasy, že by Německo tyto pakty podepisovat nemělo. Tak myslíte si, že ještě vůbec má smysl existence OSN? No tak to je ale součást zase úpadku autority všech organizací, které reprezentovaly schopnost států za relativně rovnoprávných podmínek vyjednat nějaká rozumná řešení. To je součástí té krize, kterou prožívá celý náš svět a kterou, příčinou které je to, jakou moc získalo to jádro současné globální moci po rozpadu bipolárního světa a to, jak nedokázalo tuto moc ustát, jak začal ten proces jeho degenerace, který je zastírán vyvoláváním konfliktů po celém světě. To je ta příčina a ta složitost doby, kterou procházíme. Víte, já se na to ptám proto, že před druhou světovou válkou začaly odcházet státy, tehdy to byly Spojené národy, tak začaly odcházet taky, protože zjistili, že Spojené národy byly naprosto bezzubé a největším paradoxem bylo, že odešly i Spojené státy samotné ze Spojených národů, i když byly iniciovány po první světové válce prezidentem Wilsonem. A k čemu to vedlo, nakonec jsme viděli. A teďka mně připadá, že OSN dělá stejně bezzubou a řekl bych nesmyslnou politiku, jakou tehdy před druhou nebo v mezidobí mezi světovými válkami provozovaly Spojené národy.
Mám z toho docela obavy. Jak to vidíte vy, pane docente? Já si myslím, že ta analogie celkem sedí. Ostatně my s těmi analogiemi historickými můžeme jít až do starého Říma, kde také najdeme hodně analogií ze současnosti. Já jenom doufám, a já vždycky jsem byl optimista a pořád jsem optimista, že právě díky tomu, že tu historii trochu známe, tak si najdeme efektivnější cestu k tomu, abychom se vydali spíše řešením problému, než tím, že dopustíme ten propad až do nějakých hodně drastických poloh. Teď bych zaprosil zase na další téma před přestávkou, a to je téma sankcí proti Rusku, kdy Spojené státy úplně vyšilují, že Evropská unie, především Německo, nadále pokračuje s Ruskem na té akci ten Nord Stream, a oni jsou z toho úplně hin, no protože jim utíkají peníze, že jo? Tak jak vidíte tento v podstatě rozkol mezi hlavním státem nebo vůdčím státem Evropské unie a Spojenými státy, co se týče zásobování plynu a ropy z Ruska do Evropy? No tak s těmi konflikty v nejrůznějších polohách, včetně konfliktu v oblasti bankovního bankovnictví a sankcionování bank, včetně konfliktu v oblasti automobilového průmyslu a podobně, musíme počítat, protože tady se zhodne zájem té současné globální moci i se zájmem Trumpovým, to znamená využívat silnou pozici, stále ještě silnou pozici Spojených států, alespoň krátkodobě vnucování těch řešení, které by umožnili tu fasádu té Potěmkinovy vesnice těch Spojených států trošku vyspravit. Oni nutně potřebují určité finanční prostředky získávat přes ty nerovné vztahy, protože ta ufinancovatelnost té jejich pozice, která jim v té nerovnosti vůči, v té diskriminační politice vůči ostatním umožňuje pokračovat, tak oni k tomu ty prostředky nutně potřebují. To zase je jeden z těch faktorů, který ten svět přibližuje k nějakým dost výrazným turbulencím, které se projeví zejména v té ekonomické oblasti. A to celý ten humbuk třeba s tím plynem břidlicovým a podobně, ten sloužil jenom proto, aby Spojené státy obsadili v této oblasti nějakou pozici. Oni stejně ten plyn kupovali jinde, aby byli vlastně jenom přeprodejci toho plynu a chtějí si monopolizovat tu distribuci plynu tak, aby mohli vlastně držet i ten dolar jako přes ty klíčové komoditní burzy, protože i ta pozice dolaru je vážně otřesena. Ano, za prvé a za druhé, já jsem dokonce čest úsměvnou zprávu z německých alternativních serverů, které uvedly, že zachytili dva americké tankery, které vezly zkapalněný ruský plyn do Spojených států, kde se to potom překládalo a mělo se to vozit jakoby zkapalněný břidlicový plyn. Takže i takhle se dá dělat biznis. Ano, no to je přesně to, co jsem měl na mysli. Jo? Prostě obsadit tu distribuční síť a vydávat to, že prodávám svoje ve skutečnosti, jenom vnucovat svoje ceny a hlavně to, v jaké měně se ty ceny budou platit, o nic jiného nejde. Přesně tak, a jinak další informace, která o tom byla, tak ten břidlicový americký plyn v uvozovkách, tak ten by měl být o 30% dražší, než je ten, který teď používá Evropa normálně, teda většinou ruský plyn, že? To byla od počátku, ten břidlicový plyn byla z hlediska technologického, no možná jednou se dostaneme do stádia, kdy bude efektivní tento plyn využívat. Já si myslím, že do té doby budeme využívat třeba jiné alternativní zdroje energie. Jo, já jsem třeba fanda geotermálního tepla z hlediska vytápění. Ano, ano, ano. To je jedna z cest, jak by se mohla řešit energetická krize, která nás čeká. A teď úplně poslední otázka. Já jsem byl v úterý na přednášce ve Štětí a dělali jsme přímý přenos na přednášce pana profesora Petra Staňka.
který teď momentálně přednášel tady někde v Praze, taky několikrát. A on tam tvrdil, že podle významného amerického ekonoma Friedmana, tak zaprvé řekl úsměvně, že mu říkají, že je katastrofista, ale že už není katastrofista, že větší katastrofista je právě onen ekonom americký Friedman, který tvrdil, že nejpozději do roku 2020 svět postihne další ohromná ekonomická krize, která by mohla být a pravděpodobně prý bude až 30násobně horší, nežli byla ta ekonomická krize v roce 2008. Pane docente, jak se na tento Damoklův meč díváte vy? No tak Damoklův meč by mohl ukončit život, já se domnívám, ale jenom neustále hrozí a nikdy nedopadl. Ano, nikdy. Já si myslím, že jdeme do určitých turbulencí, že jako myslet si, že neprojdeme určitými turbulencemi, to by bylo velmi naivní, ale že se těžko odhaduje ten jejich načasování, průběh, hloubka, to opravdu se velmi těžko odhaduje, na to není žádná metodologie. Ale i podle Martina Kunšteka, takže přijde nějaká krize, je prý naprosto jasné, protože ta ekonomika se pohybuje v sinusoidách, takže to je naprosto běžná záležitost, že konjunktura vystřídá krizi a tak dál. No jo, to jsou ale normální krize. Tady to, co nás čeká, bude, teď nemyslím, že to musí být drastičtější, ale bude ta krize z hlediska jejího řešení, jejich dopadu bude mnohem houževnatější, ano. Ta krize. My budeme muset najít jiný typ ekonomického růstu. My budeme muset najít mechanismy, které mi ta společnost umožní přeměnit ten charakter ekonomiky na ekonomiku, která bude mnohem méně závislá na přírodních surovinách, která bude mnohem více pro člověka, která mnohem více bude počítat s člověkem jako s nositelem toho nejdůležitějšího, toho, co umožňuje generovat a šířit inovace. Na ekonomiku, která bude muset využívat jako účinný nástroj umělou inteligenci, ale současně zvýšit roli člověka s jeho nezaměnitelnými schopnostmi. A toto řešit tenhle komplex problémů bude probíhat v podmínkách otřesu, které budou mít nejrůznější podobu a na to se musíme připravit. Máme jedno velké štěstí, že v tom našem středounijním prostoru můžeme patřit mezi ty země, které budou těmi nejdrastičtějšími dopady nejméně postižení. Týtkej byste měl pravdu a já tomu věřím, protože i ta krize v roce 2008-2009 nás tak drasticky taky nepostihla. Takže pane profesore, ne pane docente, já jsem vás teďka momentálně povýšil. Dáme si teď 4 hodinku přestávku, abychom si mohli odpočinout. Já pustím nějakou pěknou písničku. Teď mi kolega Martin Dukát dal tady Hanu a Petra Urlichovi, který já strašně miluju, tak si pustíme jejich Javory a potom další. A ve 4:15 se zase ozvu a budeme pokračovat s otázkami posluchačů, protože už nám tady bliká telefon studiovi, že už tam nějaké otázky jsou. Souhlasíte? Ano, výborně, těším se. Já taky a za 4 hodinky naslyšenou. Máme po přestávce, já jsem tady ve studiu Beta opět zpátky a zavolám pana docenta Valenčíka, abychom pokračovali v našem povídání. A tentokrát už to bude odpovědi na vaše SMS-kové dotazy. Ano, slyšíme se. Tak, to jsem rád, ještě jednou dobrý večer, pane docente. Dobrý večer, všem do posud neposlouchali. Poslouchaj a než dáme posluchačům na prostor na SMS-kové dotazy, tak bych ještě probral jednu věc, kterou jsme nestačili probrat. Vy jste ve svém takové analýze o tom všem, co se tady dělo, se zmiňoval SPD a říkal jste, že SPD udělalo chybu, že se přidalo k tomu demobloku. Já si to myslím taky. A taky jsem to Tomiovi Okamurovi řekl. A dále jste napsal na svých stránkách, že by měl přijít s nějakou
legendou, která by osvětlila jeho krok a znova získala přízeň svých voličů a příznivců. On přišel s tím, že oni dlouhodobě usilují jako opozice, což je legitimní, o pád této vlády z toho důvodu, že tam je pro ně zcela nepřijatelná sociální demokracie, která prosazuje ve vládě bezostyšně probruselský, prounijní a promigrační program. Takže se snažili tuto vládu odstranit nebo jí dát nedůvěru právě kvůli tomu, aby z té vlády zmizela sociální demokracie. Jak vidíte tuto jeho legendu? Myslíte si, že to svým příznivcům vysvětlil dostatečně? Já bych chtěl jednak se pochválně vyjádřit o příznivcích Okamury, protože oni, ti, co mohou upřímně fandit, jo, to, ono se to pozná, tak jsou k němu i kritičtí a nějakým způsobem mu dávají najevo, že třeba tímto nebo oním krokem neúplně souhlasí, což je důležité, aby ta strana měla zpětnou vazbu. To vysvětlení, to nemá každá strana, jo? Třeba problémem právě sociální demokracie bylo, že část těch příznivců byla až příliš konformní dlouhou dobu a nastaly tam nevratné procesy, které pro tuto stranu znamenají velké existenční problémy. A pokud se týká Okamury, tak jednak se může opírat o to, že má tedy tu kritickou členskou základnu, což bych považoval za přednost. Za druhé, ta legenda má své oprávnění, ale tam bych řekl jednu věc, politika je politika. A on neloví u těch příznivců sociální demokracie, tam už je těch hlasů málo, tam už není co ulovit. Takže zbytečně se pouštět do sociální demokracie na tom prostě nic moc nevydělá. On by si měl by uvědomit, že ten střed je prostě mezi těmi politickými silami, které jsou proti té současné globální moci a ty, které jsou s ní. To znamená, že by se měl spíš obrátit, jestli jsem to dobře rozuměl, na část voličů, ano? Já myslím, že on může získat voliče z různých politických stran, včetně třeba Pirátů, protože část voličů volila i Piráty jako protestní stranu. Dneska je část voličů touto stranou zklamaná poměrně hodně. Ano. A i tam není vyloučeno, jak jsem dneska někde zrovna poznamenal, že se ANO může vyvíjet jako Bursíkovi zelení. Že jo? Taky vyplavali nahoru a potom, jakmile zklamali ta očekávání voličů, z nich část byla kriticky naladěná vůči establishmentu, tak prostě ta strana vyšuměla do politického nenávratna. Ne, to se může Bartošovi klidně stát, já mu to nepřeju, mě ten kluk docela sympatický, ale ta strana dělá až příliš velké chyby a má tam hodně velmi konformních osob. Takže já bych spíš podle mě Okamura by dneska měl se věnovat budování té své strany, protože strana, teda síla strany, která chce být stranou vzdoru, musí vyrůstat z pozic v místě. Nemůže se tady tohle očvindlovat, musí tam být ta poctivá práce s tou členskou základnou. Tak tady mám spoustu SMSek, ale všechny říkali, že v určité části našeho povídání jsme byli strašně napadáni a rušení. Já jsem to tady viděl taky a psali to tady několik našich posluchačů, třeba například Jenda Sopavy píše: Vladimíre, zdravím vás oba. Zas jako vždy velice dobrý pořad, ale nějak to zase vypadává. Je to opět útok na vaše rádio? Ano, je to opět útok na naše rádio, ale už jsme to trošičku zvládli. Takže se podívám na další otázku. Dobrý den, jak se díváte na případ paní Vitáskové a její podřízené paní Schneiderové? Tu už mafie do kriminálu poslala, na paní Vitáskovou se chystá. Obě jsou nevinné. Pozvěte paní Vitáskovou do Svobodného rádia, ptá se Robert Skladna. Takže pane docente, jak se díváte na problém paní Vitáskové? Já ten případ mám opravdu okrajově, sleduji ho. Dokonce vím, že tam je spolupráce s ní s řadou lidí, které osobně znám. Někteří ji považují dokonce za nejlepšího kandidáta do příštích prezidentských voleb, ale já se přiznám, že jsem neměl čas dopodrobna toto otázku natolik prostora, abych se k ní kompetentně vyjádřil. Opravdu ne.
tak ona dostala, oni vyčítají jednu věc. Ona šlápla na perka těm, jak ona to nazvala sama, solárním baronům. Je to svinstvo, co se stalo, protože to víme všichni, že se tam čachrovalo z daty a tak dále a tak dále. Je to předražené na rozdíl třeba od Německa, ten ta solární energie, ale paní Vitáskové dávali za největší vinu a za to dostala poprvé 8,5 roku vězení, než to zrušil nejvyšší soud. A teď soud v Jihlavě paní Vitáskové dal podmínku, zase nevím, jestli se odvolá nebo neodvolá, za to, opět za stejnou věc, že si vzala jako svoji spolupracovníci vedoucí právního oddělení ERÚ, tedy energetického regulačního úřadu České republiky, paní Veseckou, bývalou nejvyšší státní zástupkyni, která nesplnila podle nějakých předpisů, nesplňovala podmínku, a to je, že 7 let nepracovala v energetice. A ona se hájila tím, že paní Veselská to nesměla, kde pracovala nebo na čem pracovala, uvést, protože podléhá státnímu tajemství. Tak asi tohleto. A vy jste, ale to by bylo zajímavé, vy jste říkal, že byste o ní uvažoval jako o jedné z kandidátů na prezidenta? Já jsem řekl, že ne já, ale s někteří mi známí, ke kterým já mám pozitivní vztah, tak s ní uvažoval jako o jednom kandidátu na prezidenta. A já tady v té rovině, jak se to vysvětlil, tak ten případ znám, ale neznám ty podrobnosti natolik, abych se cítil kompetentní k ním vyjadřovat a přinést něco nového. To opravdu neznám. Nemohu všechno studovat. Nechávám to právě na některých svých známých, aby to sledovali. A až to bude aktuální, tak se potom tím případem začnu zabývat podrobněji. Třeba když skutečně bude ta otázka, jestli je to nejvhodnější nebo není nejvhodnější kandidát na prezidenta, tak pak se tím začnu zabývat více. Jasně. Ono teda doufáme společně, že zdraví pana prezidenta je natolik pevné, že dovládne druhé volební období v pohodě. Co se týče... No dobře, ale 3 a něco let, protože rok před volbami už musíme mít kandidáta poměrně jasného, takže to je jenom 3 a něco malinko let, co budeme muset velmi vážně o tom uvažovat, a já z pozice svého věku vím, že ty 3 roky utečou strašně rychle. Já z pozice mého věku to vím taky, pane docente. Utíká to hrozně rychle. Nicméně, Robert Skladno se ptal, jestli pozveme paní Vitáskovou do Svobodného rádia. Já jsem paní Vitáskovou zval už 2x, ale nemám na ní přímé spojení, tak jsem ji zval přes jiné lidi. A zatím jsem, dneska právě jsem paní Vitáskovou přes Messenger na Facebooku zval znovu, že bych si s ní velice rád popovídal. Bylo by to asi velice zajímavé povídání. Takže uvidíme. Já se podíváme na další dotaz. Zdravím vás se Svobodném rádiu i vašeho hosta, pana docenta Valenčíka. Nevíte, z čeho žije ČSSD, když má dluhy, kam se podívá a nerespektuje soudní rozhodnutí? Doktor Altner se musí obracet v hrobě. Nemáte info o tomto případu? Nebo ČSSD stále drží za gule agent Bureš, který v 90. letech stranu financoval a možná i dnes financuje? Děkuji za odpověď. Pepa z Českých Budějovic. Ne, no tak ten provozní prostředky na chod strany jeho aparátu a na ty propagační akce, tak vyplynou z výsledků z voleb. A ty jsou odděleny od toho dluhu prostě. Zatím nebyla uvalená exekuce na sociální demokracii, takže převážně ty peníze jdou z výsledků z voleb, které výrazně poklesly. Ta strana opravdu to nemá jednoduché. Má těžké ustát tu vazbu na okresy a musí se chtít hospodařit s minimem prostředku. Tak teď mi tady zase někdo volá, ale bohužel jsem to jasně říkal, že dneska se sem volat nedá, protože ze studiového telefonu se do pořadu nedovoláte. Jedině SMSky. Takhle, tam se jednalo o to, já jsem četl si vyjádření pana Zemana, protože panu prezidentu Zemanovi dávali za vinu, že problém Lidový dům a soud
a objednávka u pana Altnera vznikla právě za něho. A Miloš Zeman se hájil tím, že soud probíhal, až když už nebyl v čele strany, nicméně, že tam původní Palmáre pro vyhraný soudní spor o Lidový dům pro pana Altnera činilo 17 milionů korun, a on, že kdyby byl v čele strany, že by to z těch prostředků, nesmíme zapomínat, že v té době měli sociální demokraci 35 poslanců. To znamená, že měli veliké finanční prostředky ze státního rozpočtu kvůli volbám. A oni to nechtěli zaplatit. No a teďka to narostlo. Takže asi takhle, jak se na to díváte, jestli to vůbec, jak to asi tak může dopadnout? Dneska už je to asi 380 milionů dluhů. No to je, víte, ona se dostala, ta sociální demokracie, trochu do situace jako člověk, který nezaplatí, jel na černo, dostal pokutu, nezaplatili, myslel si, že to nějak vyhnije, dostal se do rukou sokola, nemyslím teďka toho vtáka, ale toho advokáta, a teďka jsou to zprodlení penále, no právě, za zastupování právníkem a tak dále a tak dále, a to naroste do šílených závratných částek. Je to jeden z velkých problémů, který bude muset sociální demokracie nějak řešit, protože jí skutečně hrozí, že kromě jiných problémů, které má, a ty si myslím, že jsou dokonce závažnější, takže přijde exekuce a v tu chvíli přijde i o peníze z voleb, pokud vím, tak Lidový dům také už je z větší části zastaven, a pak nezbýde, než prostě nějakým způsobem patrně řešit budoucnost té strany nějakým přeorganizováním, které připravují různé skupiny. Já jsem k těmto aktivitám zatím zdrženlivý, protože podle mě ten největší problém strany je, že levicová strana se musí zastávat ne tím, že změkčuje nějak dopady ty tvrdosti reality na ně, ale ona musí mít hlavně program řešení problému, ona musí říct, ty problémy mají tuto příčinu a tak to se dají řešit, a my potřebujeme nejenom vám nabízet, že my uděláme něco pro vás, ale my chceme vést lidi, kteří chcou ty problémy řešit, tak se musí chovat seriózní levicová strana. V tomto smyslu ty základní schopnosti té sociální demokracie atrofovaly a to je hlavní příčinou jejich problému. Ano, oni se taky odvrátili od toho, jak říkal pan prezident Zeman, když přebíral vedení sociální demokracie, tak tam měla taky okolo 5%, a on tehdy prohlásil, já si to pamatuju si velice živě, že sociální demokracie se musí stát stranou pro spodních 10 milionů lidí v naší republice. A dalže prohlásil, že bude pracovat tak, aby sociální demokracie vešla do Strakovky hlavním vchodem, a to splnil. Nicméně, tady se posluchač Pepa z Budějovic ještě ptá, zdali máte nějaké informace o to, že Babiš měl kdysi, než šel do politiky, že měl jako dotovat sociální demokracii. Já o tom jako nevím, tak se ptám. Nevím, jestli někdy dal nějaký sponzorský dar. Patrně ano, začínající velkopodnikatel až oligarcha to hrají vždycky na všechny strany, a to z čistě pragmatických důvodů, čili mezi tím jeho portfoliem těch, které podporoval, mohla být i sociální demokracie, ale já bych tomu nepřisuzoval žádnou větší roli. Posluchač František se ptá, dobrý večer, domníváte se, pane docente, že Andrej Babiš mladší je skutečně psychicky nemocný, a nebo to tak jenom Andrej Babiš nastolil, aby ustál kauzu Čapí hnízdo? To je jedna část otázky, a potom bych se dostal k té druhé části od pana Františka. Já si myslím, že ta nemoc opravdu tam je, že to může být dáno i tím nepochybně složitým vývojem v rodině, i nějakými předpoklady pro vznik této nemoci, nepochybně i těmi stresy, které souvisí s tím, že ten jeho otec si zvolil tu životní dráhu, jak já říkám, jízdy na tygru. Já myslím, že tam nikdo nepochybuje. Ostatně včera, a znovu připomínám, ať se na to lidé podívají, první hodina 14 minut rozšířeného pořadu Události komentáře, tak Kalousek doslova říká, že Babiš je lidská svině, protože zneužil
svého nemocného syna. Jo, to tam nejenom říká, on to tam přímo vykřičí v té televizi, že ho musel napomenout i redaktor, takže i z uznej posvěcenějších, tedy Kalouskových, on také bere tu jeho nemoc jako fakt. To asi se nedá zpochybnit. A druhá část otázky, co říkáte na to, že by se mělo něco dělat s exekutory u nás v republice, protože tady v podstatě jsou stát ve státě. Tak co se o tom domníváte, o této problematice? Už jsem o tom krátce hovořil s panem Sokolem, ale ty exekutoři tady řádí opravdu. Naše malá země má teď téměř milion exekucí. Jsem se dověděl z oficiálních míst. Já si myslím, že to je nesmírně závažné téma a tady zase. Na to, jak je to sledované veřejností téma, já bych tady působil jako polokvalifikovaný laik. Já se opravdu rád vyjadřuji k těm otázkám, kde vidím něco tím, že se tím systematičtěji zabývám. Téma exekutora je jedno z těch, které jsem vypustil, protože je dost daleko od té hlavní specializace, kterou mám. Není to, že bych utíkal z otázky, ale nebudu se vyjadřovat k tomu, co nemám důsledně promyšleno. Samozřejmě, to je to jasné. Já tady se zeptám někoho, kdo se tím opravdu profesně zabývá. Tak, tady je Pepa ze Severu. Zdravím, vážení. Píše, že ČSSD má plníme slipy z P, aby to bylo dobře rozumět. Na rozdíl od demokratu, jestli to není výstižné, že to viděl někde na ceduli. Nevím. Já té otázce ani tak nerozumím. Takže oni měli, oni že tvrdili, že plní sliby a lidi si to udělali, protože jim přestali věřit, že plní slipy. Ano, no tak to je to vtipné heslo, ale ono už bylo dřív. Ono bylo v nějakých předcházejících volbách adresováno panu knížeti, jo, což bylo taková hrubost, protože zneužívat třeba stáří někoho není úplně fér. Já si myslím, že politika má mít určitou korektnost a není to prostě to, co já bych považoval za relevantní. Problém sociální demokracie přece není v tom, že plní sliby nebo slipy. Problém je v tom, že program levicové strany nemůže být program slibu. To musí být program řešení problému. A tomu prvně musí znát příčiny těch problémů. To je to prvotní selhání, které bohužel i ta Zimolova frakce nebo ta Zimolova alternativa nebo Foldinova pořád nechce pochopit. Já s tím mám neustále problém, ale tam ten obrovský průšvih, ve kterém se nachází sociální demokracie, je, že i ta opozice vůči stávajícímu vedení nepřináší nic nového. To je jako to, co dělá tu stranu obtížně zachranitelnou. Já se o to budu pokoušet i do budoucna, ale já budu pořád opakovat. Chcete-li zajistit budoucnost sociální demokracie, není to možné jinak, než že začnete tím, že budete mít ve svém programu nějaké vysvětlení příčin současných problémů a navržení cesty jejich řešení takové, aby volič, který dozrál chápání té současné reality tak, jak dozrál, řekl ano, vidíte to správně a já tu stranu podpořím a budu se na tom řešení problému podílet, pokud mě ta strana to převede do konkrétních kroků, na kterých se podílet mohu. Dokud toto sociální demokracie neudělá, tak to bude politický zombík. A myslíte si, pane docente, že v současným vedením na toto sociální demokracie má? No, a já jsem řekl, že problém není jenom současné vedení. Problém je, že i ta opozice vůči současnému vedení to nemá. Ano, jistě. Jo? Takže a tu já se teďka těžko můžu říct. Zase tam někdo takový objeví, nebo zase někdo takový neobjeví. Bude to muset být někdo mladší, bude to muset být někdo jiný než nastrčená figurka do pražských voleb, mladej ten, který naprosto selhal, to, jako to předvedl, tak to byl trapas. Jo, bude to muset být někdo z mladších lidí, který z pochopení té historické tradice sociální demokracie, to, jak vznikla,
jak vůbec byla založena, jakým vývojem prošla, jaké diskuze se v té straně vedly, tak bude schopen se postavit do čela se svým elánem, se svým charisma, tak ten bude tu stranu schopen zachránit, ale musí převzít celý ten její historický odkaz, tu celou historickou zkušenost. Jestli se někdo takový najde, nevím, ale je to jediná šance pro tu stranu. Já teda taky obávám, že nikoho takového, o kterém jste mluvil, tady nevidět. A ještě dodám jednu věc. Já dneska nedokážu posoudit, jestli já nebo Hamáček nebo Zimola jsou ti, kteří předají ten štafetový kolik lépe. Jo? Nechci tím nasazovat tu svoji pozici, ale kdo jakou úlohu v tom zachování té strany do budoucna, jestli nějakou tu budoucnost má, jakou roli se hraje, to je dneska opravdu ve hvězdách. Je. Mám tady další příspěvek. Teď mě docent Valenčík naprosto šokoval svým vyjádřením, že má piráta Bartoše docela rád. To myslí toho vítače muslimáků, toho člena Antify? Vůbec mi to nejde dohromady s ostatními názory pana docenta. Oba vás zdraví, Olga Králová, Dobronín, členka SPD. Zdravím do Dobronína. Já si velmi vážím takovéto upřímné kritiky. Víte, já s tím, že dělám vysokoškolské učitele, tak přicházím z mládeží každodenně do styku a ta mládež si musí třeba i nabít hubu v řadě věcí, musí být nositelem určitých hodnot, nesmí od nich odstoupit a podobně. Já jsem opravdu mnohem velkorysejší, ten Bartoš předvedl několik velmi pozitivních kroků v politice, nechme ho zrát. Já jsem, pane docente, viděl fotku Adama Bartoše v teroristické organizaci, s vlajkou teroristické organizace Antifa, která je třeba ve Spojených státech zakázaná jako teroristická organizace, stíhaní jsou její příznivci. A navíc jsem viděl plakát, který držel v ruce s tím, že musíme přijímat migranty, protože ti migranti mají právo na to, aby tady žili, že to je přirozené právo. A dokonce piráti prohlásili, že u nás člověk, když si veme celoživotní hypotéku, tak má bydlení. Člověk v Africe tuto možnost celoživotní hypotéky nemá a tudíž bychom je měli sem přijmout a o to bydlení se jim postarat my, Evropané. Tak nezlobte se na mě, ale s tímto vyjádřením pirátů, konkrétně pana Bartoše, já osobně nikdy souhlasit nebudu. Já to taky ne, ale já jsem říkal, že on má celý život před sebou a buď to se mu podaří z té strany udělat něco, co bude mít perspektivu, a nebo, jak jsem dneska napsal, každý si to může na mém profilu na Facebooku přečíst, a kde jsem to napsal na svém blogu, tak prostě se vydá s piráty po cestě, jak jsem ho nazval, po Burzikově cestě zelených do politického propadání. Jo, to jsem tak přímo napsal, jo? Že, na nejlep, že se mně zdá, že pod vedením Bartoše se piráti vydávají na cestu, na Burzikovu cestu zelených do politického propadání. Myslím, že jsem to řekl dostatečně jasně. Ano. Ale já bych ne hnedka už zatracoval tu stranu. Opravdu je to strana, která reprezentuje mládí. Mládí má právo si nabít hubu, mládí má právo si udělat ostudu. A já bych opravdu nepředčasně nezatracoval tu stranu. Já uvedu jeden příklad. Já třeba považuji za nejdůležitější z toho, co řeším v odborné rovině, a kde mě vyšlo i spousta článků ve velmi prestižních tiscích, tak ten náš návrh té penzijní reformy založený na tom, že ti, co budou ochotni dělat déle než po 65, tak dostanou zpátky, co do toho systému dali. Čím chci říct, že ta solidarita má být mezi těmi, kteří ještě dokážou, a těmi, kteří už prostě nedokážou se profesně uplatňovat. Je to nejhumánnější řešení penzijního problému. Kdyby ho měl Putin, tak by neměl ty problémy, co má v Rusku a tak dále. Jediná politická strana, která o to projevila zájem, tak byli piráti, umožnili mi, abych tam udělal seminář, dokonce trvali, aby tam nebyl můj kolega, ale
já, ten seminář proběhl velmi kvalitně, dokonce se za něho Bartoš postavil, čili oni jako mladí měli zájem o řešení problému té starší generace, ale opatrně svých vlastních, protože než se to vyřeší, tak se to bude týkat jich. A to, že to byla akce, zdařila svědčí o tom, že okamžiku v tom deníku Fórum, nebo jak se ten Fujtajbl jmenuje, horší než parlamentní listy vohodně, kde taky působí Slonková snad, tak okamžitě proti mě vystartovali a nabili tam spoustu lží a otočili to proti Bartošovi. Jo, tak to jsou ty problémy současný, že někdo dokonce brání kvalifikovaným odborným diskuzím. A mimo jiné Piráti se za mě postavili, já jsem napsal, že se jim omlouvám, oni říkají, neomlouvejte se, my jsme viděli o vás všechno, my za tím to stojíme, no tak je to určitý závazek, já ho respektuji, když se budou pokoušet řešit tyto problémy, když budou klást důraz na odbornost, tak nějaká blbost, kterou ve chvíli udělají, než jim dojde, o co ve světě jde, tak já jsem ochotený ze pozice svého věku opravdu tolerovat. Dobře, já vám přečtu další otázku. Dobrý večer, pane Valenčíku. Co si myslíte o tom, že prezident Zeman opět podpořil ten nesmysl našich žoldáků v Afghánistánu mimo mandát Rady bezpečnosti OSN? Je to nějaká taktika, nebo to bohužel myslí smrtelně vážně? Ten mi s tím nehorázně štve, přeci to není žádný mimoň. Zdravím, Petr z Dětkasu. To je přesně položená otázka, ale myslím, že jsme o tom mluvili v předcházející části pořadu. Já k tomu neřeknu asi nic nového než předtím. Podle mě to byla úlitba Bohům. On to musel toto prohlášení dát, aby vyhandloval v tom zákulisí, že se nebude ta situace kolem Babiše vstupňovat do extrému. Tak jak jsem dneska napsal v tom, že lze teoreticky si představit variantu pádu Babiše, ale to by museli nasadit všechny ty vydíratelné slovy, které mají křížmo v jednotlivých stranách, které vyhlásili přímo nebo nepřímo podporu Babiše. A prezident nechtěl tuto situaci tak hrotit, protože pozor, prezident Zeman není ten, kdo hrotí situaci v naší zemi. Tady je snaha využívat najatých kolaborantů k vyvolání zdánlivého štěpení národa. To není pravda, národ se sjednocuje a těch pár kolaborantů, kteří se dneska předvedli tak, jak se předvedli, tak hod ten proces toho zjednocování národa nezvrátí a ten mimo jiné prezident Zeman podporuje i tím, co udělal. Na druhou stranu máte pravdu, protože těch lidí, kteří tam se dneska projevili v té sněmovně a předtím na těch náměstích, tak je jenom zlomek obyvatel této země. Ti ostatní s tím, že to, se toho nezúčastňovali, tak dali najevo, že s nimi nesouhlasí, s tím jejich názory. Tak. No já myslím, že to, že ten dnes zveřejněný výzkum CVVM, který samozřejmě je trochu cinknutý, ale on je cinknutý proti těm stranám vzdoru. On je cinknutý ve prospěch těch stran globální konformity. Ano, to je ano. Jasné. Tak i tento cinknutý výzkum říká pozor, pozor, předčasné volby vás odepíší všechny. Ano. Jo? Ano. To znamená, že i oni zvedli prst, aby si moc nevyskakovali, protože tento národ by už v těch předčasných volbách, i když jsem znovu přesvědčen, že byli cinknutý, tak že už by se tam tyto strany nemuseli dostat. Tady máme... Mimo jiné, já tady, když vždycky si poslouchám Miloše Zemana, že říká, žádný předčasný volby bylo rozhodnuto, jedeme těch 4 roky podle jejich výsledku, tak já si pořád říkám, že on je schopen, jak já ho znám, v určitou chvíli říct, já jsem vám to říkal, tak budou předčasné volby. Jo? To může si jako blesk z nebe za určité situace, pokud by se opakovala tahle trapárna a potom toho budou někteří velmi litovat a budou si kousat nechty, jestli jenom nechty možná první články prstičku. No. Tady mám dotaz od Petra Bureše. Dobrý večer. Není tou příčinou problémů tady u nás v České republice obrovská příjmová polarizace a odliv peněz do zahraničí? No tak to jsou dva problémy, které bych oddělil. Jednak je to, jsou to ti volové a stříbrný, který po stylu Václava platíme mimo jiné z hlediska procenta k tehdejšímu k HDP asi tak 5 až 10krát více než za Václava, toho svatého jsme odváděli, protože
ty peníze jdou třemi až čtyřmi cestami a jsou to obrovské peníze. Ano, ano. Zhruba tak, dělíme se solidárně s tou vyspělejší částí Evropy, s tou eurozóní, ty, co mají ty eurozóny, ne eurozóny, no-go zóny také, pardon, aha, tak s tou se dělíme tak 50-50, po to, co tady vyděláme. To jde přes akcie, to jde přes ceny uvnitř korporací, to jde přes reexporty, ale největší kanál jde přes nákup sterilních aktiv, kterými financujeme právě ty řecké dluhy a podobné lumpárny. Tak, ale my to prostě zvládneme. A teď jenom, kam ta otázka směřovala, připomeňte? Na odliv peněz do zahraničí. Ano, no ten odliv je obrovský, tak každou druhou korunu tam posíláme některým z těch kanálů. Tak a první část otázky byla polarizace příjmů. Jo, tak to je jeden problém. Ten bych neviděl jako tak velký, protože jak říkal ten Černoušek, myslím, že ve druhém nebo ve třetím dílu básníka, to bylo peníze každej lidi. Jo. A to druhé, to, ta příjmová nerovnost, tak ano, to je velký problém. To je proces, který probíhá jako jeden z nejzhoubnějších v tom globálním rozměru. Nikdo dneska nemá představu o tom, jak jej zastavit, ale tady bych zase uvedl, z tohoto hlediska Česká republika je v podstatě rovnostářskou zemí. A když budeme vyčíslovat oficiálně tu nerovnost podle mezinárodně uznávaných standardů, nebo ať už to budeme identifikovat i vizuálně tím, že si půjdeme na pivo k Jelínku v Praze, abychom věděli, že tam se sejdou všechny společenské vrstvy, což jinde na světě není možné, tak zjistíme, že my na tom nejsme ještě tak špatně a vůbec celý ten středounijní prostor na tom není tak špatně. Samozřejmě problém bohatnutí bohatých a chudnutí chudých je něco, co nemůže jít do nekonečna, co je obrovským problémem a to se bude muset řešit. A je to prostě problémem světovým. Tak problém ČSSD a KSČM je paktování se s nepřítelem a oligarchou, proti kterému v 90. letech brojili. Bohužel koryta byla přednější než volební program a lidé jim to v každých volbách ukazují. Bohužel vedení těchto stran je slepé a hluché a je odsouzeno k pomalé politické smrti. Domnívá se Pepa z Českých Budějovic. No, já si myslím, že je to názor, který nepochybně nesmírně upřímný, nesmírně poctivý, ale ne úplně chápe, co v dnešním světě jde. Já jsem to v té předchozí části pořadu říkal na tom příkladu kočka chytá myš, mezi kým je to hra. Je to mezi tou myší, která přežije a tou, která nepřežije. Já si myslím, že tento názor zapomíná, že když budeme si představovat Babiše jako stělesnění všeho zla, tak nahráváme těch struktuře těch Bakalů propojených s Havlem a s Kalouskem a tak dál. To prostě je tak, my z tohoto světa nevyskočíme. A je to něco, co by měl ten, kdo chce se podílet na řešení současných problémů, vnímat. Teďka myslím, že ti myši ve vztahu ke Kocourovi, protože tím Kocourem jsme my. My, jako ten lid obecný, lid, který je schopen vzdoru, který je schopen sjednocení, my určujeme ty pravidla. A Babišové a Bakalové jsou ty myši, které soutěží o tom, komu dáme podporu. Teď jsem to možná tomu pánovi z Jižních Čech vysvětlil aspoň trošku přijatelně. Jasně. Ten Bartoš nedá našim posluchačům spát, protože ho nemají rádi. Dobrý večer, zdravím vás oba. Mám dotaz na pana docenta. Jak to konkrétně myslel? Co konkrétně dobrého Piráti a Bartoš zatím v parlamentu z hlediska zákonodárné iniciativy dokázali? Ptá se Milan ze Severní Moravy. Nic. To já jako tady souhlasím. Já od nich čekám opravdu lepší výkony. Zatím je to zahřívací kolo, oni řekli, že se budou rok učit. Zatím ani nevypadá, že se moc naučili. Proto jsem řekl, že jsou na nejlepší cestě vydat se tou Bursíkovou zelenou cestou do politického propadání. To jsem myslel naprosto vážně a zrovna tak říkám, neberme jim tu šanci předčasně. Třeba také uvnitř
těch Pirátů vznikne diskuze na to téma, o čem je současná doba, jim také přece pochopení, chybí pochopení současné doby. Oni jsou strašně povrchní v tom chápání, o co jde. Já jsem říkal, že taková strana podobná, která měla výborný marketingový program, tady už byla, jmenovaly se Věci veřejné a byla to strana na jedno použití. Tak uvidíme, jak dopadnou Piráti. A tady Olga Králová z Dobronína dodává ještě, že se obává, že než Bartoš dospěje, tak tady budeme mít chalífát. Tak mladý zase není, aby to už nemohl mít v hlavě trochu srovnané. Takže to je názor paní Olgy. No tak jde o celou tu stranu. Já bych tím chalifátem zas tak nestrašil. Můžeme na ně tlačit, no ale kdo dneska reprezentuje mladý? Já chodím na různá zhromáždění, těch mladých je tam minimálně. No právě. A když jsem se díval, teď jste mi nahrál, když jsem se díval na ty demonstrace proti Andreji Babišovi, a znova říkám, já nejsem volič a nikdy nebudu, spíš odpůrce Andreje Babiše, protože já mu moc nevěřím. On něco jiného říká a něco jiného dělá. V mnoha případech. Ale proti prezidentu Zemanovi, tak tam bylo ku podivu hodně mladých. Hodně mladých tváří. A já se říkám, mladí se příliš k volbám neženou, příliš do politiky se neženou, to jsou výjimky, ale na těch demonstracích je to převážná část těch mladých, pane docente. Jak je to možné? No a co? Tak nebudeme chtít, aby v naší zemi bylo to, že mladí budou říkat zabij dětka, zabij babku, a my budeme říkat každý mladý je špatný. Ne. Já se ptám na to. Chceme ještě vnést do našeho, do těch konfliktů, které tady máme, ještě mezigenerační konflikt, nebo ne. Řekneme, že ti mají právo nabít si hubu, mají právo hledat a že postupně jim bude docházet, o co jde, a my musíme velmi citlivě tady vnímat, jak to chápou, proč jsou třeba nespokojení s tím, jaký jsme svět jim zanechali, do jaké míry jsme tím vinni a podobně. Jo, já nabízím tomu, aby jestliže někdo se reprezentuje jako starší a zkušenější, tak byl schopen vnímat i omily mladých. Já nic víc nechci říkat. Já jsem mluvil o disproporci toho, že do aktivní politiky, stejně jako do voleb, se mladí příliš nepouští, ale na demonstracích je vidíme. Tak to mě zarazilo. A to je takový malý segment mladých, který celkem oni je považují za hochštaplery. Jo, ti, co chodí na demonstrace, jsou mezi v té komunitě těch mladých, jsou difamováni, to nejsou hrdinové, to jsou konjunkturalističtí hochštapleři, kteří nic jiného neumí, kteří by se měli věnovat něčemu poctivému, jo, to je názor mladý. A opravdu je to názor mladý, to nejsou žádní hrdinové. Tak to rád slyším, protože já jsem si myslel, že právě takto, já se s mladými nejsem kantor, já se s nimi do kontaktu takhle moc nedostanu. Takže jsem, takhle to vidí vysokoškolští studenti, ti demonstranti, takovýmto způsobem. No samozřejmě, no tak prostě oni vědí, že Bakala je přinejmenším stejně jdům jako Bure, že jestliže chodí někdo za Bakalový peníze na demonstraci, tak prostě těm mladým se z toho taky dělá špatně. Akorát, že oni se domnívají, že co mají se montovat do nás, do problému nás starších, oni mají své problémy, až přijde čas, tak se prosadí. Oni to vidí spíš takhle, ale tady těmhle vůbec nevěří. Kdo si myslí, že na to může sázet, že tím vyvine nějaký společenský nátlak na někoho? Tam je jiná věc, jestli je něco problémem u určité části mladých, je, že oni si říkají, no to, co říkají, no přece nemůžou v tom všem hrát. To si nemůžou dovolit ve všem takhle hrát. A pokud si to můžou dovolit, tak za nimi stojí taková síla, vůči které je potřeba být obezřetný. A někteří potom tuto sílu předjímají jako něco, čím je potřeba sloužit, když si to může dovolit takhle hrát a na čem nemůže dělat kariéru. Ano. To je tak 21 na té mládeže. Jsou ustrašenci, kteří z ustrašenosti se dávají do oblasti služeb té konformity zlu. Ale že by to zabíralo masově, že by tyto lidé měli podporu té mládeže, to opravdu nemají.
Tam je velká pravda je v tom, že oni ti mladí mají dneska docela stíženou pozici oproti našim nebo našemu mládí, protože my jsme tam měli možnost perspektivu. My jsme měli, oni mají kolikrát možnost se uplatnit jenom v těch neziskovkách serešových a já nevím, Člověk v tísni a podobných, protože ta střední manažerská vrstva to dneska tvoří třicátníci, pětatřicátníci a je tam šance, že budou ve svých funkcích vydrží ještě 30 let a přes 30 let. A oni mají opravdu dost omezené možnosti proniknout, protože nepočítám s tím, že by pronikli do té nejvrchnější vrstvy elity, ale do té střední vrstvy mají těžký problém proniknout, protože je obsazená. Jak to vidíte vy, pane docente? No samozřejmě, je to potřeba vidět těma to očima zevnitř. Čili mezi nimi je taky určitá konkurence. Tady se vrátíme k tomu Bartošovi s dredama, jo, tak budu vyčítat Bartošovi, že si občas šláhne a že má dredy, nebo mu radši řeknu, ty chceš opravdu dopadnout jako ten Bursík. Zatím děláš všechno, podívej se, jaký kroky dělal on a chceš takhle dopadnout, tak asi toto bych mu řekl. Mm-hmm, ale on to taky tak začíná dělat, protože on v jednom ze svých prohlášení tvrdil spolu s obdobným tvrděním Pátera Halíka, i když nevím, jestli mu můžu říkat Páter, že se musíme smířit s přítomností migrantů i přes jejich násilí a v některých případech i vraždy. No ale s tím já osobně jako člověk se nikdy smířit nemůžu. A něco podobného... Ale taky ne, tak ho nechme dozrát ještě. Jo? On si nepochybně za prvé, myslím, že to je trošinku posunuté to tvrzení, a za druhé, on by to také nikdy neřekl, aspoň ne pro sebe, tak aby ho nereflektoval. A jestli říká něco velmi obdobného, no tak ať ještě dozraje. Jo? Nechme mu ten prostor. Nemůžeme, ten proces nabývání zkušeností, ale to říká i moje zkušenost ve vztahu k těm, kteří jsou mě nejbližší, když to řeknu takhle velmi obecně. To je velmi citlivý proces, jakmile začínám rozdávat moudra z hora, prostě ne, nic se nepodaří, já nesu za to vinu a já, ale... Jasně, já vím, já si pamatuju, když nebo já jsem... Každý si musí tu hubu nabít sám, jo, když to řeknu takhle. Já teda nevím, abych se přiznal, tak já nevím, kolik je Ivanovi Bartošovi let, ale myslím si, že opravdu tak mladý už zase nebude, to je 40. No taky už stárne. No ale mě můj dědeček, když mu bylo přes 80, říká, teď teprve začínám ten svět trošku chápat. Tak musíme počkat, až mu bude 80, jako na, a nám taky. Pane docente, díky, že jste si na nás udělal v pátek večer čas, jsem velice rád, že jsme si mohli popovídat. A uvidíme, jak se to s těmi piráty, kteří zbudili mezi našimi posluchači velký ohlas, jak se to bude vyvíjet. A jinak vám přeju, ať se vám ve vaší pedagogické práci daří, ať píšete stále tak pěkné články, jako píšete, i glosy a šlehy na Facebooku. Takže ještě jednou díky za váš čas a přeji dobrý večer. Já děkuji všem těm, co byli ochotní poslouchat, co jsem říkal, jak se tomu říká, to povídání starého zbrojnoše, hlavně dobrou noc a pevnou naději. Tak, dobrou noc. Tak, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s panem docentem Radimem Valenčíkem. Já teď pustím písničku a předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Dobrou noc.